A myslím si, že teď finišují a podle toho, jak vidím, jak přichází ústavy, odchází ústavy, tak někteří už mají hotovo, někteří zdaleka ne a vidím to tak do pozdních ranních hodin. V tuto chvíli my se snažíme tady zprovoznit 3D-laserový sken, kde budeme dělat takové skenování návštěvníků, kteří budou mít zájem o vytvoření takové 3D bisty jejich osobní, kterou poté budeme posílat na e-maily. Pokud chcete přijít, jste zváni, nebudete zklamáni. 3D-laserujeme tady vesmír pro návštěvníky. Astronomický ústav tady bude mít model nebo spíš simulaci černé díry, takže na vlastní kůži si zkusit, co se v člověku děje nebo co by se s ním dělo v okolí černé díry. Chystáme kino a soutěž pro děti i pro dospělé. Stavíme to od rána celý den. Je tu pro vás připraveno velké množství různých hlavolamů. Můžete si vyzkoušet laser maze, postavit si vlastní laserovou laboratoř. Můžete si vyzkoušet lasery v praxi, jak fungují s fotocitlivým papírem a podobně. A samozřejmě máme tu i milé slečny, které vám rádi rozdají nějaké ceny, pokud budete úspěšní.